Takže čau lidi, zdravím dalšího našeho dílu Forestcraftu a dneska jsem se chtěl někde ubydlet. Ne v té jeskyni, tam se mi moc nelíbilo, ale aspoň jsme venku, aspoň. Musíme se jít nějak dolů. Zabijte slapice. Kde jsou? Tamhle, jo. Onako dám si dřevo. Kde ty slapička jsou? Já jenom slyším, jo, ale nevidím. Slyším, nevidím. A potřebuji jídlo. Já potřebuji jídlo. Rychle, kde jsou ty? Já potřebuji žrádlo. Tamhle, tam. Ježiš. To bude asi trvat, než najdem ty. Ty jsou vlastně někde ne. Tady jsou někde zakopaný možná. A já nevím kde. Tady, když jsem to říkal, zakopaná. Máme konečně maso. Další zakopaná. No konečně. A sakra, proč jsem si to dal pek? On to nevadí. Vyskočit. Co je tady? Jeskyňka, ale budeme si tam asi podívat. Myslím, že ne. Tam mě můžu hned zabít, třeba kdyby jich tam byla hromada, tak by mě zabili i raz, dva. A to já nechci. Já chci maso. Já chci maso. Prase. Dívejte na to. Já když to, anebo já už to mám na hlavě. Jo, mám. A mám další toto. Tohle z Minecraftu. To vypadá takový jako hezký. Trošku. Je kotička pomalinku. Zabít kačku. Já ji zabil. Hustý. Ale furt potřebujeme jídlo. Někde na volném místě se ubydlet by jsem se chtěl. Nebude volný místo. Už začíná být tma. Měl by jsem se zakopat. Ještě jedno prasátko umře. Tak, jdem do toho. Jsme zakopaný a tady budeme bydlet. Jenom až bude to, jako nebudem tady bydlet, ale budem tady to, jakože počkáme, až bude ráno. Zatím budeme kopat.
do dolu. Myslím si chtěl udělat zapalovač, ale na to potřebuji ještě železo. Ne. Je uhlí. Konečně uhlí. Nahoře ještě. Jdem si udělat pec a crafting table. Čekej. Ježiši. Teď nic jako nevidím. Nevím proč, ale... Je... 3. Dobrý. Dáme si tady radši 3, třeba kdyby jsme něco měli navíc, takže to... Jak to? To nevidím. Ale jdeme dál kopat. A narazíme třeba na diamanty nebo na železo. Máme tohle. To se nedá dělat nic, já jsem... co se to stalo, sakra. Musíme to znova zapnout, ale to nevadí. Asi nedajdem takový místo, kde se bude moc zabydlet. Škoda. Ten dům si namaluju třeba a potom ho třeba zítra postavíme, když třeba, já nevím, když tam bude volný místo. Jakého to postavím? Dá se to... Jo, dobrý. Tak. Již to nepíše. Tohle taky ne. Já nemáme ořezaný tušky. Tamhle jedna tuška, čekejte. Ale už bychom to mohli ukončit. Takže, jestli vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte palec dolů. Takže čau.